Když jsem zjistil tenhle trik, už jsem nikdy nevařil brambory jinak. Nejdřív si je klasicky nakrájíš, oloupeš a hodíš je do vody, jest, a na to teďka hodíš takhle italský byliny a různý bylinky, oregano, petržel, všechno možný, musíš to okořenit a dáš tam magi. A dál si k tomu připravíme kuře, když uděláme jídlo, takže si hodíš hořtici, na to si hodíš takhle medíček, okořeníš to nějakým různým kořením kebabovým, dáš tam trošku papriku, smícháš to všechno dohromady a hodíš to na pánev, tam to smažíš. Mezitím tady už máme ready, já jsem to nějak moc nestihnul, takže prostě to máš, uděláš toho kaši, je to dobrá chalka.